Takže čus lidi, vítám vás od dalšího videa, já jsem Romeo Skonic, no a dneska vás tady vítám u nové série a je to, zdá se to být normální Minecraft, ale lidi, jsou to mody do Minecraftu, takže se určitě máte na co těšit. No a jsou to mody na dinosaury, kde budou opravdoví dinosauři, akorát je to jeden problém, nebudou to dinosauři, ale protože lidi, stál jsem se mod na dinosaury, s tím, že jsem doufal, že to budou fakt dinosauři, ale já nemám placený Minecraft a navíc ani nemám verzi, ve které to je, takže tu jsou normální mobové, akorát třeba kráva je větší než člověk, zombík je obrovský, třeba který ten strom za mnou, creeper to samý, pavouci jsou tady auta a všechno možný, takže je to vlastně dobrá grafika. Jinak tenhle ten stejný mod jsem zjistil, že má i jeden týpek, kterýho jsem sledoval dřív a doteď ho ještě někdy se na něj podívám a má ty samý mody a je to dost zajímavý, třeba Iron Golem je tady Indominus Rex, je obrovský fakt, takže myslím si, že se máte na to těšit, ale ze začátku asi začneme normálně oldschoolově, udělal jsem si tady takhle normálně i příslušný skin. Do toho takhle, kravatovej, modrej. No ale já si myslím, že můžeme jít na to. Tak, no a jak vidíte, to mladě krávy už je trošičku větší. Je velký, jak by měla být normální kráva. No ale my se tady budeme jen tak jako prozhlídnout zatím. Zatím prostě začneme normálně oldschoolově. A půjdeme tady, jo, jak vidíte, tady už je ta veliká kráva. To by měl být Brachiosaurus, ale ještě si nejsem tak jistý. Tak, já vám ukážu jenom, jak je to prostě velký. Tak, já doufám, že se podívá do objektu, no super. Udělal jsem si náhledový obrázek, pokud nenajdeme ještě něco zajímavějšího, protože je to tady plný zajímavých věcí. Tak, no ale my už asi začneme normální oldschoolovým Minecraftem, protože už nám za chvíli bude začínat nos. A vypadá to, že je to ostrov tohleto. Což by mohlo být dost zajímavý, protože Jurský park a Jurský svět byly vlastně na ostrově. Takže si tady můžeme postavit svůj vlastně jako kdyby Jurský svět. Nevím, jestli se tomu dá tak úplně říkat, když jsou tady, když to nejsou úplně dinosauři, vlastně jsou, ale jinak jenom vypadají a dělají jiný zvuky. A klidně vám ukážu aj, jak ten mod vypadá, do nastavení. A dám si tady balíčky zdrojů, teda balíčky chování. A tady, jak vidíte, Jurassic Craft 7.0 Behavior Pack. Je to jenom jakoby data pack takovej. Ty dinosauři se chovají jinak, je to prostě místo mobu dinosauři, jako jsme dřív hráli Jurassic Craft, tak to je vlastně to samý, akorát, no, vlastně to samý. Akorát je to prostě normální Minecraft, co se mi líbí mnohem víc. No každopádně my se tady ještě potěžíme zase nějaký ty stromy a porozhlídneme, jestli je tohle to fakt ostrov, protože jestli jo, tak by to bylo tak by to mohlo být dost zajímavý, že bychom třeba na nějakém ostrově měli barák a tak a na tom druhém by byl prostě Jurský park. Byla by tam brána prostě a mohlo by to být dost zajímavý tahle série, takže pokud se vám to zatím aspoň trochu líbí, tak můžete dát like, protože já doufám, že to bude, že z toho uděláme sérii. A tamhle je teda další ostrov. Já doufám, že tohle je ostrov, měl by to být ostrov. Tamhle jsme se ujistili, že to ostrov je, tady máme rovnou nějaký kameny. Tak. Já si myslím, že můžeme se jít rovnou vrhnout na to asi už začít normálním tím oldschoolovým Minecraftem, než začne noc. Tak. Už si teda rozkraftíme dřevo a jenom se teda porozlínu po tom ostrově. Je to dost zajímavý, protože těch ostrovů je tady víc. Myslím si, že by tady někde mohla být i pevnina. A já jsem docela i doufal v to, že to bude ostrov. Zadával jsem si žádný seed nebo tak. Tak jo, super, hele, tady už nám to vlastně končí. Tak a už nám tady ubývá hunger bar, což je špatný.
Třeba a ty dinosauři, ty krávy nejdou nalákat na víty, nejdou pomocí vítu rozmnožovat, takže to bude trošku těžší. Ale až začne noc, tak tady budou mobové a z nich nepadají normálně rotten flashy a tak, ale padá z nich třeba ze zombíka a tak a padají z nich prasečí a kraví masa, což je moc dobrý. Jako, je to moc dobrý, protože sakra, nám už dochází Hunger Bar, no to je super. No a vlastně je to fakt ostrov, takže to je dost zajímavý. No ale my potřebujeme už si tady něco ulovit. Tamhle je slepice, takže tu asi budeme teďka muset zabít. Slepice jsou normální. Pojď. No nějaký jídlo z toho máme, ale není to úplně nejlepší. No každopádně, začneme normálně. Crafting table. Nějaký sticky. A myslím si, že super. Tak, začátky Minecraftu, no co vám k tomu budu povídat. Prostě každý známe začátky Minecraftu, to ty z nás, co Minecraft hrajou. Pokud ho nehrajete, tak děláte velkou chybu. A natěžíme se tady nějaký uhlí, abychom se mohli prokopat taky ke kamenům. Jo. Uhlí se nám určitě hodit bude. A možná si tady ze začátku aj takhle uděláme do skály, když už jsme tady takhle u toho bejsku. Asi to tak udělám, no, protože tak ještě ovce budeme muset najít, to je jedno z pravidel. Já jsem třeba myslel, že najdeme vesnici a že tam najdeme nějaký postele, ale tady jsme na ostrově a tady žádná vesnice není, takže tady je takovej, tady vlastně přežíváme na ostrově dinosaurů, to je zajímavý. Tak, do budoucna si ten ostrov osvítíme, až budou najít všechny dinosaury. Je docela těžký taky být na ostrově, protože ty moby budeme muset odněkud přivážet, což bude taky docela oříšek. Budeme muset nalákávat, výst na lídy a různýma způsobama. Takže to bude ještě zajímavý. A bude pro nás každý dinosaurus jako kdyby vzácný. Takže tak. No. Ale už si tady pomalu rozšiřujeme naši bejsku. Tak, tady si to trošku upravíme. Tak. Takhle. Tak, co dáme třeba, nevím, hlínu taky. Musíme si tady udělat aspoň trošičku hezky, ne? Už tady teďka budeme bydlet pár dnů. Pokud nenajdeme ovce, no, ono se, já nevím, jak velká pravděpodobnost je, že se nám tady na tom ostrově spavne ovce. A do budoucna ale určitě proskoumáme i ty ostatní ostrovy. Tak, no, hele, doneseme si sem asi už i crafting table. Uděláme si tam nástroje potřebný a všechno možný. A potom se vydáme asi hledat jídlo. To tak vypadá. Takže krafťák, pec prostě. No. Tady ale zánění jídla bude mnohem lehčí než v normálním prostě Minecraftu. Já už se přiznám, že jeden svět, kde si takhle tvořím survivalu, takhle svůj jurský svět mám. Není to teda na ostrově, ale mám ho. A mám tam strašně moc masa, že vůbec není nouze o jídlo. Takže tak, takže doufám, že toho do budoucna bude i tady, no ale zatím to tak nevypadá. No, teď si mezi tím, než se nám to bude vypíkat, vycraftíme takhle základní prostě nástroje. Tak, sekírku si dáme, tak, možná i motičku, potom ještě budeme dělat záhonky nějaký. Tak, ten horbar bych si měl srovnat, to jako jo. Můžeme už začít pěstovat i víty. Tak, zdraví ty, tyhle ty berries. Tak, hraju na verzi 1.16, což asi je jeden z problémů toho, že to nejsou opravdu dinosauři. Ale my teďka, podle toho, jak dlouho točíme, 9 minut, tamhle to je taky ostrov, takže tamhle na tom ostrově bychom si mohli postavit do budoucna barák a tady na tom ostrově, jak jsem, by mohl být jurský park, protože takhle aspoň zatím vypadají moje představy. Tak a my se konečně najíme a půjdeme hledat nějaký jídlo. Tady, hele, po ostrově se nemůžeme nikde ztratit, takže my budeme jenom hledat a prostě po případě zabíjet. A tamhle to vypadá, že už ostrov není, pokud jo, tak by to mohl být druhý ostrov, přece jenom jurský park měl víc ostrovů, bylo i slanů, bylo
Nublar, Isla Sorna, nebo možná ještě další, já už si to moc nepamatuju, já jsem Jurský parky viděl už docela dávno. To už jsou totiž strašně starý filmy, ale Jurský svět, co si pamatuju, ten byl jenom jeden ostrov. Pak Jurský svět dvojka, to se ani neodehrávalo snad na ostrově, jak tam měli Indoraptora. No ale hele, už nám za chvíli bude začínat noc, takže my musíme najít ovce, ale to jako fakt rychle, protože já nechci první noc prostě bejt někde ve skále zavřený. Mně se nechce zabíjet ty krávy, oni jsou to prostě dinosauři, si představte, že přijdete k dinosaurovi a prostě ho zabijete. Samozřejmě, když teďka potřebujeme ty ovce, tak určitě nenajdeme žádný ovce, to je jasný. Tak já se podívám, co tu mám ponechat inventář. Ukaž. No to tu. I asi jo. Souřadnice máme. Jo. Hele. Nechtěl bych to moc využívat, ale chtěl bych to používat třeba jako prostě, když umřeme. A nebudu si tady přepínat vůbec na Peaceful, protože když se přepne na Peaceful, tak zmizí všechny monstry, to znamená i ty zombíci a i creepři, takže tam zmizí jako kdyby dinosauři. Myslím si, že T-Rex, pokud by vás to zajímalo, tak je čarodějnice, což je divný, ale je to tak. I kámo, jestli je tohle ostrov, tak to já se vážně podělám, jakože tady máme takovýho ostrovu. A už se nám tady spawnuje. A vidíte dinosauří fighty hned teďka ze začátku. Tak jo, zabijeme vítěze potom. Vidíte, už jde po nás. Lidi, oni dávají strašný damage, ale to prostě nejde takhle. Hele, aspoň nám doplnili hunger, to je pozitivní věc. Leželo tam teda maso, což jsme mohli samozřejmě sebrat. A máme tady jeep. Lidi, tohle je jeep. Takže na něj můžeme nasednout a takhle odjet, on je fakt rychlej. My můžeme řídit takhle pavouka, což je, myslím, hodně dobrý. Což se mně fakt líbí. A můžeme se takhle úplně mega... Jo lidi, tohle je velociraptor, lidi, tohle je velociraptor. Lidi, je to velociraptor, oni... pokud neznáte velociraptory, tak to jsou takový ty malý zákeřný dinosauři a budu vám tady dávat asi obrázky, abyste věděli tak nějak o co jde. A pavouka si zaparkujeme někam sem. To zní divně, prostě zaparkujeme si tady pavouka. Tak, třeba takhle sem. Tak, no. Není to úplně teďka... ideální, protože nemáme vlnu, což bychom měli získat. A v příštím díle, pokud budeme mít už asi tak nějak postel, prostě cílem dnešního videa je prostě získat postel. To jako jo. A v příštím díle už bych chtěl začít tak nějak si stavět svůj barák, a jak vidíte, máme z toho strašně moc masa. Tamhle to je Dilophosaurus, ten na vás plivne, ten, tak zombík je teda strašně ale rychlej. Tady to je právě nějaký začáteční branch mine, to okolo čeho jsme teďka prošli. Ne, sakra. Já ho chci nalákat spíš takhle do moře. A lidi, já jak se koukám tak na ty ostrovy, tak já už tady mám prostě úplný plány, co tady bude, že tady kolem těch ostrovů tady bude ohraničený, tady budou nějaký vodní dinosauři. Vodní dinosauři, lidi, to bude fakt oříšek, protože to jsou guardiani. A guardiani... nejsou milí dinosauři. A jinak lidi, když tady zabijete toho pavouka, tak vám z něj padne vajíčko. A tady už máme další rovnou. Tak asi jednoho z nich zabiju, aby mi z něj padlo vajíčko. On má teda strašného životu, takže... aby vám ho nezabil nějaký dinosaurus. Tak a máme tady z něho vajíčko. Což je dobrý. Je, já jsem se spavnul, sakra. Tak. Ukaž, pojď. Pak je tady ještě samozřejmě Cave Spider. Ten je taky auto, ale někdo z nich je rychlejší, myslím si, že možná i ten Cave Spider. Takže je to teda, že někdo branch minil, ale asi ne, protože tady hrajeme pouze my. Tak, tamhle jsou teda skeletoni. No ale my hledáme ovce. A v noci se
Ovce, ne, sakra. Skeleton vám dá blindness, nebo jak se to čte, prostě vás oslepí. A guardiani, jak jsem už o tom mluvil, jestli jsem o tom mluvil, ale lidi, tady to nevypadá vůbec bezpečně. Já teda se půjdu schovat do své skály, jinak ty jeepy neumí jezdit přes vodu, přes hlubokou, oni se vám tam utopí, jako kdyby, což je divný, ale je to tak. Samozřejmě lidi, stáhl jsem si i shadery, takže pokud byste chtěli, nebo já si to možná i zkusím dát sem, zkusím si to sem přidat a myslím, že by to mohlo být dobrý shadery prostě mít, jo. Můžeme to zkusit, tak to bude vypadat, oni to nejsou úplně normální shadery, jak mají všichni. Jmenuje se to Enchanted Biomes, nevím, jestli to znáte, jestli to třeba taky máte nebo ne. Ale mám je prostě, tady mám naše jeepy. Potom si samozřejmě do budoucna uděláme asi i nějaký garáže, když už tak o tom přemýšlím, protože tady budeme sbírat jeepy. No ale podíváme se, kde je měsíc. A už za chvíli asi bude zacházet. No a co uděláme my teďka? Asi bych si rozšířil trošku tu bejsku. Abych tady potom mohl si dát nějakou třeba čestku nebo tak. A dát si do ní věci. Protože by to mohlo být dobrý. Tak, ale tady lidi, můj barák samozřejmě nebude. Můj barák si postavím někde úplně jinde. Tady bude zatím jen moje prozatímní sídlo, kde budu bydlet. Nezačali jsme nějak extra dobře, jo, tam jde creeper, ten nevybuchuje, protože já jsem si dřív myslel, že jestli vybouchne, tak prostě bude strašná exploze, ale určitě ne. Takhle modovaný Minecraft není. Tak tady trošku to upravíme zase, dbám na designu, tak, sice dělá ty otravné zvuky ten pavouk, ale tak co se dá dělat, no. Tak, jenom to dřevo všechno, jakože jsem ho už vypotřeboval, co se na to mě dělat se srandu, ne. Ne, v peci bude, yes, dobrý, už zase lag, že budu muset jít těžit další stromy, tak to ne. Tak, tady si uděláme teda dveře, aby nám se nic nalezlo. Tak, takhle se cítím mnohem bezpečnějc. Tak a ještě teda tu čestku. Nechci moc dělat bordel v té čestce, protože potom se budeme stěhovat a já nechci to potom tady uklízet, takže tak, já se tady teda ještě zvětším. Tak, aby jsme tu čestku měli kam dát. Tak a dodělám ten dřevěný krumpáč a potom začnu používat ten kamenej. Tak, ten meč jsme už teda krásně načali, musím říct. Tak a tady potom teda bude postav, jestli jí se ženeme vůbec. No a jsem si dám nějaký ty jeepy. To je divný poučím vajíčkům říkat jeepy. A vypečeme si určitě jídlo. Tak, co si tam hodím? Už asi nic, ale vypeču si jídlo, protože to se nám určitě bude hodit. Počkej, nepeče to nějak rychle. Ne, nepeče, nebo jo? No, nevím, hele, počítáme si sekundy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jo, funguje to normálně, protože v té udírně, v té takové té peci, do které se peče jenom prostě jídlo, tak tam to trvá 5 vteřin. Tak, no, nezačali jsme a začali jsme dobře. Máme tady teda krásný ostrovy, což teda fakt nevím, jak se nám to stalo. Takhle se mi nikdy ostrovy sami nevygenerovaly a je to fakt dost zajímavý. Na nějakém z nich si určitě postavíme barák, já jsem přemýšlel nad tamtím. Je to zajímavý být takhle na ostrovech, zvlášť když je takhle hodně a jsou takhle velký. Takže tady určitě bude nějak ten jurský park. No, ale. Mám se tady už vypeklo jídlo, dáme se tady pít další. Rozmístíme tady víc takhle torčky. Je, to jsem nechtěl. Tak. No, natáčíme skoro 20 minut. Najíme se tady. Konečně už máme jídlo, lidi. A takhle postupně, když... Yes. A takhle postupně, když se nám bude takhle postupně krásně doplňovat to jídlo, tak budeme mít potom strašně moc staků. Já mám zkušenost lidi. A
Akorát, že tam to není na ostrově, takže to není až tak extra hezký. Můžu vám to samozřejmě ukázat někdy. Určitě ne dneska, ale někdy vám to ukázat můžu. Tak a konečně jsem zase rychle a svobodný. Mám teda, se mi zdá, že mám moc velkou citlivost. A v příštím díle my jsme si mohli zkusit shadery. Tak. No. Ale co je pro nás teďka hard úkol? Pro nás to je hard úkol získat ovce. A vlastně ovce ani nepotřebujeme tolik, protože tady jsou vlastně ostrovy a když je osvítíme, tak budeme vlastně moct hrát i v noci normálně. Takže tak, tady si budu teda parkovat zatím svoje pavouky. Já nevím, jestli mám říkat jeepy, anebo pavouky, ale spíš jeepy teda. Tak a porozhlídneme se tady ještě kousek, jestli tady nejsou ovce. Já doufám, že jsou někde. Pevně v to doufám. A tady na tom ostrově bych si chtěl asi postavit barak. Podíváme se po všech těch ostrovech, prozkoumáme to tady nějakým způsobem a potom se asi podle toho rozhodnu, kde si ten barák nějak postavím. Nechci to dělat, aha, oni jsou to dva ostrovy. Nechci to dělat nějak extra velký, protože v tom baráku stejně moc času trávit nebudeme. My budeme trávit čas hlavně prozkoumáváním a stavěním výběhu pro dinosaury. No a tady už máme nějakou jeskyni, což je zajímavý. Tak, no, krása. Pevninu teda asi nenajdeme, jako pevninu jako takovou. Ale já jsem rád za to, že jsou to prostě ostrovy. To jsem fakt mega rád, že jsou prostě uprostřed moře někde ty ostrovy. Tak, tahle jeskyně je taky docela pěkná. My si teda můžeme... Aha, já jsem uhlí nechal asi doma. Nic, tak se tady jen tak jako prolezem. Tak jako namátku se tady podíváme, co tady tak je. Nic moc tady toho není. Takže asi tady už vytěžíme to uhlí, aby jsme ho měli dost. A osvítíme se to tady aspoň trošku, aby jsme věděli, že už jsme tady prostě byli. Aby jsme to tady třeba pětkrát neprozkoumávali, tak. To samé místo, tak. Na povrchu, yes, boom. Tak. A už se určitě těším na to, až to uděláme. Možná si sem do budoucna, až to dostavím, pozvu nějaký hráče, aby se podívali do nového Jurského parku, protože když stavíme Jurský park, tak pro koho? Pro sebe? To samozřejmě taky, ale stavíme to hlavně, aby se sem přijeli podívat lidi. Možná si sem pak dáme nějaký shopy ještě, nějaký jako kdyby hotel, sem postavíme nějaký věci pro zábavu, ale nad tím teďka vůbec nebudu přemýšlet, protože jsme na začátku a hlavním úkolem začátku Minecraftu, to všichni víme, je přežít. A ne už dělat blbosti. Že bych rovnou šel někam do Nedru, už si stavět kvarcový barák, to ne. Tak. A nechtěl jsem to taky udělat ani tak, že prostě barák si postavíme v kreativu, ale že prostě a že prostě budeme stavět pak už jen ten svět a že už se načítáme, jak si začít prostě normálně survival. Tak, co tu máme dále? Tam to koukáš, zombíku? Na mě koukáš? Tak se zabijte. Z jednou z vás určitě budu mít maso. Tak, z tebe budu mít maso. Naschledanou. Tak, půjdeš po mně? Yes, aha, tak to bylo lehký. Tak, super, necháme to asi zase vypíct. No, ale ovce jsme teda nenašli. Cíl dnešního videa jsme teda nesplnili. Ale jsou to ostrovy, takže tu postel ani potřebovat tolik nebudeme. A myslím si, že tohle to je největší ostrov. No a v příštím díle, co bychom udělali v příštím díle, tak tam bych, ještě bych se podívat tamhle na ten ostrov. Pokud to je teda ostrov, pokud to není pevnina, ono to vypadá jako pevnina. Ale s tou bych nechtěl mít nic moc společného. Ale vypadá to částečně jako ostrov a částečně jako pevnina. Ale spíš jako pevnina, ale to vůbec nevadí, protože tady těch ostrovů je fakt hodně. A jsou docela daleko od té pevniny. Docela. A vypadá to dost zajímavě, ale já už si myslím, že bychom tady mohli pomalu dneska už ukončit, protože... protože jsme stihli už vlastně cíl dnešního videa. Nebo takhle, přežili jsme. Teda... Částečně, dvakrát jsme umřeli, nebo jednou, teď nevím. No ale prostě dalo by se říct, že jsme přežili. A jsme teda v pohodě.
A v příštím díle bych šel prozkoumat teda tamhle to, jestli to je teda fakt pevněna nebo ostrov, a pak už bych si začal stavět nějak ten barák, pomalu barák, farmy a tak. A potom teprve bych začal stavět už konečně ten jurský park. A tak no, a ještě bych v příštím díle teda možná vzal nějaký ty farmy, ale to až v příštím díle. Takže jestli se vám video líbilo, jestli se vám líbí tenhle ten mod pack, nebo mod, hele, sorry kámo, sorry, jo, jsem nechtěl. Tři jsem ti ubral. Doufám, že se dohýluješ. Tak, ale pokud se vám to líbí, tak už dejte like. Uvidíme, jakou podporu, kolik lajků to tu dáme. Můžete mě překvapit, tentokrát nebudu dávat žádnou hranici. Asi v téhle sérii budu pokračovat tak i tak. Myslím si ale, že je to stejně dost zajímavý. Ale z jednoho, z prvního normálního klasického survivalu nejde ani nic moc určit. Ale to už je jenom na vás, jestli tohle bude série. Já doufám, že bude. Asi z toho na 95% bude série. Ale už bych se s vámi pro dnešek opravdu loučil. Takže pro dnešek už asi. Jo, čus!